Jsem ve Cvikově v Lužických horách a nabízím tuto vilu se 3 byty a obrovským pozemkem se vzrostlými stromy. Tohle je ideální příležitost pro investici nebo pro vícegenerační bydlení. V přízemí budovy jsou 2 byty 2+1, které mají vlastní zázemí s kuchyní a koupelnou. Jeden z bytů má navíc i vlastní balkon. Interiér vily má celkem 400 metrů čtverečných. V patře je byt 3+ KK s balkonem a 6 malými pokoji. Dům prošel v posledních letech částečnou rekonstrukcí a nutné je zmínit fakt, že elektrika je v mědi, rozvody vody v plastu a je to i kompletně nová otopná soustava. Tady se nabízí možnost pronajmout oba spodní byty, třeba i krátkodobě jako apartmány, a v patře bydlet. Nebo si tu zřídit sídlo firmy a k tomu využít celý pozemek. Ten měří přes 3,5 tisíce metrů čtverečných a jsou tu krásné vysoké stromy a skvělá zahrada. Cvikov je branou do Lužických hor, rozmanité chráněné krajinné oblasti s typicky kuželovitými vrcholky a scenérií. Díky čerstvému vzduchu tu vzniklo i plicní sanatorium. Ve městě najdete vše, co k pohodlnému životu potřebujete. Obchody, školu, školku, ale i vyhlášený pivovar. Možná máte záměr, nápad, který by udělal z této vily postavené na přelomu 19. a 20. století multifunkční sídlo. Ozvěte se, rád vás domem provedu osobně.